Prezident Moon Jae-in je od včerejška v Praze. Zastavil se tu cestou na summit zemí skupiny G. S českým premiérem se jihokorejský prezident setká odpoledne. Měli by hovořit o současné situaci na korejském poloostrově, o česko-korejských vztazích nebo o vzájemné kulturní výměně. Jihokorejský prezident je v Česku od včerejška. Zatím se stačil potkat s Korejci jaderných bloků v Česku. Na schůzce jihokorejský minister zdůraznil, že Jižní Korea má zbudovat lithia. Lithium je považováno za kov budoucnosti a v Česku jsou podle odhadů asi 3% světových zdrojů tohoto kovu. Thank you.